poslední době jsme našli hodně escapeů, proto jsme se rozhodli, že uděláme escapeový týden. Takže dneska je číslo 1. Takže doufám, že se vám to bude líbit a užijte si to. První escape tady máme s Vendou samozřejmě. Ano, dobrý den. A samozřejmě i ty další, samozřejmě, že jo. Dneska budeme utíkat od babičky, která nás prosím zavře ve sklepě. Nemám ráda sklepy. Nemáš ráda sklepy? Nebo takhle, jak? Takový ty starý, který jsou fakt ve starých baráku, tak mi strašně voní, abych tam mohla jako jenom ne jít dolů, ale jenom to šňupat, ten smrad, jo. Mě strašně voní ten sklep toho vlhka, hlíny, brambor a tak. Ty nový už jsou trapný, jo, protože to už jsou klasický místnosti. Takže tak. Takže na jednu stranu můžeš být ráda, že v podstatě sklep nemáme. To je pravda, jinak mám do tady nějaký totem té babičky. Já jako nevím, co to je, jako, já jsem si taky říkal, jako sakra, kdo to tam dal. Ta babička bude asi šílená a díky bohu, že mám takovou babičku, jakou mám. Vážně to s sebou spadlo? Jo, já radši počkám. No, můžete mi samozřejmě počítat smrti, protože většinou v těch escapech jsme měli, že se počítali smrti a tady bohužel to není, což je, co to je sakra za houpačku? Já nevím, Benda říkal, jo, bohužel Discord to nevzal, takže jako fakt? Jo, Discord, jako fakt. Discorde, ty jsi fakt retardovaný. Bohužel. Ježišmarja, ta byla babička. Co to? Běží, utíkej, co máme dělat? To je malé skoukulkyň. No to je super, ale co to je sakra za bábrly? Já nevím, ale dělá strašně divný zvuky. No to dělají ty její papuče. Počkej, jaká máme jít? Nahoru. Open, mám, jsem ve sklepě. Ty jsi šla do sklepa, já jsem šla nahoru. Teda do na půdu jsem šla. No, já už jsem si pár říkal. Dobrý. Dobrý spajky, no. Pěkně, že... Zabili tě? Mě zabili jiný, mě ty zabili ty, co jsou až dál, no. A to jako co, víc jsem to přeskočila jako. A to nejde. Šmarem, může mě to přestat píchat? To nevím, no. Ty spajky mě fakt jako dostávají, Jan. Co to zase, jak je to možný? Mně jako, přijde, že to je random rychlý, no. Jo. Ano, souhlasím, rozhodně. Pasky na medvědy. Já si myslím, že by nám to ucveklo hlavu, rozhodně. No, klasika. A jdeme do díry? Ne. Tam nemáme chodit, jo? To je dobře. Já jsem tam spadl a prostě nic. Jaký to, když se člověk myslí, jo, tam asi má být. Tak prejde. To vlastně se zabil svojí chybou. Co je zase, ale tohle to prostě. Já nevím, ale mám moc hezký obrazy. Babička žije v nějakým pátým století, nebo co to je? I to je možný. Třeba takový ty babičky, které už jsou fakt hodně starý a mají takový ten pocit, že vás furt někdo vykrade, pozoruje a takhle, tak proč ne? Asi jako... Tak, udělala si tam takový ten pokoj, asi jako dostačující a zase nemůžeme chlastat. Dej si drink a jdu. No tak to bude, ježiš, no tak to jste fakt jako naspíděný. Já třeba energy drinky moc nepiju, takže... To bude krkanec. No, to teda, takže nevím. Co to? To je cool! Co to je? Dobrý, tak já jsem teda umřela. Já teďko taky tam na tom, protože na tom posledním jsem to nějak spadl, ale ty, no má, jak na to šlápneš, tak to má... To spadne, no to ne. Jo. Ne, nespadne, mohu ti to jakoby odflákne nahoru. Jo. A tady můžu jenom běžet, no ono se to, okej, počkat, co teďka, babino, co teď, ne, tak to nedoskočím, ale aspoň tady ten checkpoint. No ne, asi, hop, kurně, zase se podělal, dobře. Já si počkám a půjdu až na ten poslední úplně, já tady neumím si počkat, ty to moc dobře víš. Co se stalo? Jsi zase umřela? Jo. No. Normálka, že? Jak? No tak co to je, tady to nemůžete jako očůrat, ale prostě pak musíte skočit sem a sem a teďka si počkáme a pak skočíme dolů. A teďko tam a potom tam. A teďka tam. Sem a tam a tam a sem tam. A nic jsme neudělali. Máme jdeme zase kopat. Mining simulator tady máme, teďka to mačkáme Ečkem a ne myší, což je fajn. Počkej, jsou nějaký tajný spajky. Je! Boj, vylejzaj! Když se to nutneš. Počkej. Ok, takže nezastavuj se. Mhm. Nezastavuj se.
nezastavuj se. A oni, když jsou veš, tak už tě začali píchat. Oni už byli malí, tak to tě nepíchalo. A já utíkám, utíkám, tady se zastavím a utíkám. Dobrý. Doma, už tady začíná fakt... plíseň. Tohle je opravdu má sklep, jak kdyby z nějakého 10. století, takže babička je evidentně nesmrtelná. A asi tady bude mít vlhko, protože už tam začínala plíceň, takže Savo, prosím, no, když tak. Savo, si prosím, ne! No to je, to si počkáme. Ono to jezdí s tou, jezdí to jakkoliv, okej. Okay. Savo, prosím, ano, jak proti se... plísním. To je za kravinu, jak se tomu máš vyhnout? Bože, co to je? Okay. To je za blbost. A babička v dálce tam chodí. Jo, tamhle vidím. Ona má na sobě nějaký brnění. To vidím taky. Babi, prosím. Babi, prosím, neber to na sebe. Už vidím, jak to... To musí být těžší, než ona mi neříkej. No, proč? Ježiš, utíkej, proč jsou tady banánové šlupky? Máš ty banány na ní hodit. Já nechci, ale. Já taky ne. Tak jo. Klouzla. Škoda, že jsem to neudělala víckrát. Počkej, banán, tak, vem si ho. Vem si ho. Vem si ten banán. Uklouzni. Hoď to přímo na ní, ne? Jo, až teď. Má po půl hodině, co jsem to na ní 10krát hodil, tak fakt nic se nedělo. Nevadí, ale zvládl jsi to. Hodil jsi to, nebo respektive nehodil, ale zvládlo se to. Ježíš tady, no tak promiň, pardon, ale tyhle ty žebříky, co poslední dobu přidávají, tak to je hrozný. Jak si tam máš dostat, tam je vyskočím. Po tý, hele, po, jako dostaneš si tam, ale jako blbě, nebudu kecat. Po půl hodině, dobré. Tyhle ty žebříky jsou lepší, všude má, máš dě typku, uhni, tam uhni. Je uhni. No jakože fakt, on tam prostě je, nevím, jestli nehraje, nebo jestli to dělá na schvál, nevím. Ale já mám problém, já s tím žebříkem, já se tam nahoru nedostanu. Vyskoč vejš. Jak tam prostě nejsou ty příčky všude, tak ta postava je na to malinká, nebo mi to tak aspoň teda přišlo. VTF, hej, a mě to nefunguje vůbec. Že by Venda skončil? Já bych se tomu ani nedivil, ale já nemůžu nic dělat. Ha. Ne, on tady čekal asi na svýho bráchu, nebo nevím, ale to bylo hezký. Jo, tak super, já jsem, jo, už mi tady nabízí, abych si koupil gravity coilu, jasně. Jo, dobrý. Až tak, jo. Tram, tadadá, dobrý den. Bylo to mrzuté na tebe čekat. Velmi náročné to bylo pro mě. Jdeme to. Dobrý, a jedu. Tohle je originální, bych řekla. To je z Mária, ne? Jak jsme hrávávali. Jo, někdy to tam bylo. Mám to skvělý. Jdeme dál. Tady týpek to nepřeskočil. Luzra. Pojď můžu jít tady nahoru. Taky to, ty se můžeš smát, ale tobě nikdo, viď? A plenky. Beru jenom jeden. Ty bogo, tady není procházení, no co to je? To je divný, no. Jo, můžeš to brát, hele. Dobrý. Super. Iris style. Ne! Mě ten plank spadl dolů! Mě taky! A když to je přeskočíš, tak co děláš? Tady to asi nepřeskočíš. Tam se to nedá přeskočit, ale jinde se to dá přeskočit. Tak si beru další, ano. Není tam nějaký další třeba? Asi není co? Super, mě spadl i ten další dolů. Jako fakt? Jo, já jsem retard, no. Já jsem to prostě schodil dolů. A je hezký, jak to tam je dole. Všimli jste si toho, jak to tam prostě je? Tady podám. Vypadní kluku. Ježíš, uhní! Teda, mě spadl další. Maky! Dobrý, no to jenom ještě projeden. Já už jsem se dostal dál a prej mám najít, má nějaký klíč. Máš najít klíč. Zlatý klíč. Jsi tady celkem dost lidí. Ježíš, uhněte, kluci, jako jo. Jen tak, dala jsem to tam. Už jenom jedna strana mi chybí. Dáme to na kraj. Mám to, Vendo. Paráda. Paráda, je to paráda. Tak, klíče tady. Máme najít, a co když to má každý jiný, jinde? Jo, máš každý ne? To má jinak. Aha. Ale mám ho. Byl takový krásný, modrý. A mám tady zase houpačky, no to je hrozně, protože nemůžem chodit po spodku, když tam není nic mrtvýho, teda lasery nebo tak. Protože by se tam tu nevyskočila. Asi ne, no. Tak, jedem dál hezky, my jedem spolu. Jedeme dál. Ne, nejedeme spolu. Já se snažím ujet od tebe. Jako vážně. Jo, ale moc mi to nejde. Find the button, jasný, lazy. Dva buttony. Jo. A...
Máš tě tam jen nahoře? No, já nevím, jak se... Máš vyskočit? No, já bych očekávala. Klikla jsem ho a nic. Jo, ale počkej, dostala jsem se dál. Fakt? No jo, další je kde? Ten byl asi tam někde v místnosti, možná jinde. Jo, laser 2. A to je taky jednoduchý, jako fakt, tak to jsem čekala nějaký, nevím, puzzle, nebo cokoliv, něco jiného, prostě hledejš mudlo a ono nic. A tady budeš boss fight. Ježiš! Boss fight? Jo, Ečko? Co to je? No co to je, ono je Hulk? No a ty jsi Tom, mechu. A jak se to, ono je na mě. Vypadni. Já nevím. Jak se to ovládá? Já nevím, jak se to ovládá. Já nevím, no prostě musíš jo, mířit... Jo, ono se reload! Musíš mířit přímo na ní. Takže to je v podstatě jako boss fight... Terminator! Fight. Ne, to je fight, jak byl Hulk s Iron Manem, že jo, velkej. V Avengers nějakých. Budíš. A prostě to nebyla Hulk? Sakra, co? Já jsem tu babičku evidentně zabil. Jo, ona se rozpadla, ano. Ano, rozpadla se. No nic, zvládli jsme to. Proč tam nejsme i my, sakra? Já nevím, furt jsem jich 30 minut. 30 minut jsme nehráli, sakra. 13 minut jsme hráli. Jako jo, no, jak říkám, 800 jo. Sekund mám. To je nějaký bug, to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, doufám, že jste si to užili a že si užijete tento týden, protože bude escapeový. Zní to jině, ale je to tak. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.